Uchu Senkan Gomora je hra na Mega Drive, kterou právě spouštím. Vůbec nic mi to neříká, jenom to vypadá japonsky. Tak uvidíme, co to ve skutečnosti bude. Proč to zase nejede, nebo to jede? Mělo by to jet. Vypadá to nějak jednoduše, takže zmáčknu start. Nezmáčknu start, já jsem si zase nezapil ovladač. Když už jsem na to připravený, tak ho nemám zapojený. Dokonce tady i básním. Ne, já nechci demo, já nechci demo. Tak, musím to spustit znova. Protože ono to už nezabere. Když ten ovladač zapojím dodatečně. Tak opravdu takhle je zaseklý. Za chvíli se to odsekne teprve. Tak, zmáčknu start. Config manual. Jeden hráč. Aha, to byla nějaká střílečka, nějaký laser. Level. Normál, easy, hard. Si normál, control. Takže máme laser beam, path mode. Tři tlačítka, player, continue, nula, exit. Což je? To je jako před startem, jo, tohleto. Co to má znamenat? A hele, letadlovka. Střílím. Musím si posunul ten čtverec nahoru. Jo, já si ho můžu... No. Počkat. Počkat, počkat. To je nějaký komplikovaný. Máčknu posunování. Jo, jasně, takže já střílím tam, kam zaměřuju tím. A když to vypnu, tak normálně lítám a normální letadlovka z toho je najednou. Tak to bude nějaký komplikovanější, ale tamhle ty nepřátelé znám z Aerobustru. Takový ty krabice, co tam byly. Stačí držet? Ne, já můžu na... O, já můžu nabít. Proč mi utíká tohle? No, ono mi prostě zdrhá. Tohle nejde zabít. To si mám vzít, aha. To nebylo dobrý. Postav se sem dopředu. Ale žiju. No, můžete ničit budovy, to je paráda. Tak tě jdou zničit. Upgradenu se. No, tak jako, zatím je to dobrý, ale... Jediný, co mi tady teda vadí, je to právě ta vychytávka. Že můžu měnit ten zaměřovač. Úplně nechci. To z toho dělá úplně jinou hru. Jsem nějaký hrozně velký, to mi taky úplně nevyhovuje, sakra. Proč jsem šel? Jo, a teď se zase budu zmenšovat, aha, zajímavá. Herní mechanika. A jdu pryč, odsaď. Dejte mi tohle. A jak se zvětším. Jsem bombardéři, ty mě tady se smažej. Jsem hrozně pomalej. Jak funguje tohleto, že musím držet? A teď předtím jsem to nedržel. Taky to šlo. Co mě trefilo? Jo, do země jsem zajel. Všim. Si teda vemu. Au. No, že by to bylo nějaký extra akční, se říct nedá. Hodně tohle jsem asi nikdy nehrál. Ačko. Taký autokuchač. To on, automaticky se to navádí, ten trojúhelník, a zabíjí to za mě. Teď zabilo něco mě, asi ta troska z toho šutru. Jsem se ani nevšiml. No, tak vypadá to hezky, jenom to zaměřování takový divný. Mi přijde ten druhý mod toho zaměřování. To by z toho mohli odendat. Já to nemusím používat, ale ona ta hra s tím bude počítat právě. Takže to budu muset používat. Když zmáčknu. Stejně to je nějaký divný. To se tam se nejdřív naučí ovládat. Teďka jezdím zaměřovačem. Ale to potom už nešlo. To
To jsem to musel jenom držet. Tady ty krabice, ty sudy jsou z Aerobustera. Teď to furt jde? Jenže k čemu tohle to je, když... Ale může to ničit střely. Ale zase se nemůžu hejbat, že? No, nakonec to budu používat, ne? To je takový missile command teďka. Když budu střílet takhle kolem sebe, tak mě nikdy nic netrefí, ne? Bych tomu nevěřil. Asi dobrý nápad. No to Ačko bych chtěl, všechno bych chtěl sebrat, ale... Všechno chci zamíst. Ale nemůžu mít všechno, co chci, protože to musím za prvý napít. Prčic, teď nevím kudy, tady je to moc nadspaný. Pryč. Cestou se nabiju, ale nevím, proč mi to utíká ten bonus. No zase jsem zajel do země, no, která tam není vůbec vidět. Já budu nahoře, nechci ten laser. Jsem si myslel, že to nejde zabít. Zametu dole, je tady klid. Tím se nabiju. Proč to přede mnou utíká, sakra? Normálně úmyslně to přede mnou utíká. Tady tohle mě, nebo jo, zabíjí mě to ty trosky, asi jo. Všechno zameteno. Projede to i zdí? Neprojede. Já ji taky neprojedu, to už vím. No jo, ty šutry mě zabíjej. Musím nezostal ještě ani k bossovi. Tady už to vypadá bosácky. Radši půjdu na stranu. No životu, sakra. Moc dobrá vyhlídka. Ano, kyně, krásně jsem se připravil na to, abych se netrefil. Bych mohl udělat tohle. Já nevím, jestli to nejchytřejší, co můžu udělat. Možná, že jo. Teď bych měl asi uhnout, protože on do mě nabourá. Jenže já nevím, kam mám střílet, do čeho. No, dobrý. Proč to nebude jako blbost, to střílení, když mám zastavenou raketu a ovládám zaměřováč? Jsem za blbose, tak ten nebyl tak strašně zlej, jak jsem si myslel. Já si to můžu měnit. Jo, já do toho střílím, proto mi to utíká. Ježkovi v okna. No prčic, ale já jsem chtěl to Ačko. Tady v tom bordelu teda. Jaj. Budu rád, že přežiju na to, abych si ještě něco sbíral. Co? To se hodilo. Věska jsem si vzal. Jsou normální. Měl bych udělat tohle. Všechno odsaď oddělat. Sakra, měřím do zdi. No, oni do mě střílejí ze všech stran. Já to nestíhám, Kray. Ne, proč mi to ulítlo? Já nemůžu úplně dozadu.
chci ho ještě. Nevím, jestli ho chci, ale vzal jsem si ho. Co to tady lítá za mouchu? Zničilo mi to moji střílnu. A zabít to nešlo. To je nějaký úplně neúčinný, to co střílá, střílí šipu nahoru. A teď to se funguje. To jí zničit nebo nemá? Tady asi končím. To myslej normálně. To myslej nenormálně. Tak to nevím teda. To nabíjení je hrozně pomalý. A pak, když už to teda nabiju, tak už je tam hrozně moc střel nepřátelských, takže to těžko jako vyberu pak. Takže dáme si easy. 5 životů. Se dostanu úplně co nejdál. A mi to stejně nepomůže, protože kdo ví, jak bude udělané to připojování, zase známe svý lidi. Co když si tady to, ten laser, jak to, že teďka to nejde změnit? Já jsem z toho blázen. Laser mi utek, tamhle do toho stříle jde. To nechci. S-ko nechci. No tak si vemu S-ko, teď si vemu L-ko. Teď to potřebuji vyčistit, potřeba bych tady hodit tu držící, jenže to bych držel půl hodiny a bylo by to ještě horší, takže ji neházím. Se střelím barák. Jejejej, dá. Tenhle ten barák, padej. No to je nějaký neúčinný ty střely boční. Tohle se nejde měnit. Tamhle ty šilí tady klidně dole ve zdi. Já nemůžu. Ale Ačko to chci. Jo, to je ta naváděcí super střela. To chci mít 10x. Koukám, že ono to stačí i jako jedno. Pěkně to ničí, to zase jo. A když si mám teďka laser, tak mi to jako zmizí, jo. To teda nechci. No to zmizlo i tak. Už to ještě ani nevzal. Krucinál. Já myslím, že to budu mít na pořád. Tak, aspoň si tady nabiju. Už nějaký měkký. Nebo už mám silný střely. Co na zametení, já to nevím, jestli to mám zametat, protože tam dole mám, bych zajel do zdi a ztratil bych ty moje pomocný stříledla. Laser, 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 já už mám na maximum. Asi. Takže teď bude bossy. Ne, teď to bych chtěl moc. Teď bych potřeboval zase tu naváděčku. Střely lítají skrz ty dolní nepřátelé. Tady se zabije. Tak já nevím, co s tím mám dělat. No už vím tohle, ne? Takhle mám zamířit kam chci a je to. Musím tady šaškovat. Tohle tady nechám ty šutry. To bych chtěl hrát pro dva, jeden by měl ten zaměřovat, všechno by zabíjel a druhý by normálně lítal raketou. Jestli by to šlo, to by bylo super, ale asi moc lehký. Co tam bouchlo? Prčíc. A jaké tu hej. Tak se mi to líbí. No ale teďka uvidíme v tom druhém levelu. Sice jsem si to dal na easy, ale nevím, nevím. Co zase tohleto? Ježiš, já jsem střílel furt tím. Zaměřovákem.
Aha. Já se střelím celou letku a on mi z toho vypadne to level. Tady máme Ačko, to přesně chci. Si nazbírám tyhle ty bonusy. Aby mě to tady nezaspamovalo těma laserama. No to ničí ty lasery. Jo, ty boční střely ničejí lasery jenom. Teda střel. No boční střílny ničejí střely. Se mi zdá, protože těm věcem to nic nedělalo. No, on jim to nic nedělá, ale když vystřelej kulku, tak kulce to taky nic nedělá, tak to je super věc teda, ale já už mám plno. Můžu přibrat další střílny. Esko. Zaměřovák, ten to hezky vyčistí, on vyčistí i kulky. No, tak to je paráda. A tady jsem zhebnul. Se zaměřovákem to bude jednoduchý, ale mě teď asi zmizí. A je tahu. Ale vydržel přes ty modrý, protože jak je tam nechám nalíst, tak to je konečná. Raketa někam letí, doufám, že už se nevrátí. Vrátila se. Takže tamhle ta se vrátí taky, tak na obacha. Zhora. No jo. To vypadá bosácky, tohleto. Radši půjdu na stranu. Se mu zamet ty dělíčka, co tam měl. Tak se moje zamety dole. A nahoře ještě vykukuje jedno, nebo to si tam dodal. Tam není? Asi to by musel udělat takhle. Nevím, do čeho mám střílet, ale všechno tady rozsekám. Pryč. To je blbý, já nevím, do čeho střílet. Doprostřed, do oka, tady je o té střílny, nebo kam? No konečně. To mě obliká, abych viděl, nebo se to ničit, nebo něco. Dělat nějaký efekt, abych viděl, že opravdu to k něčemu je, že tam střílím. No, a jsem ve třetím. Nabijeme. A zase tyhle ty. A tyhle ty jsou braný jako střely, protože je to trošku zametá možná. Já taky ne. Dnesky mi to očesalo. Tohle taky neprostřelím, no jo. Dělíčka ale prostřelím, tohle to bych měl zamíst. Laser, co tady s tím? Budu se to zkosit. Jsem to zkosil málo. Past z nebes. Tak. Tohle asi nevyberu. Nič to všechno. To je hrozný, když musím sám střílet a ještě mířit. Myslím jako... tím zaměřovačem. Sko, vlastně, jak se tomu musí podspat. Zničeno, zničeno. Už jsem to říkal dopředu, ještě to zničený nebylo. Teď to musím vyčesat. Abych se takhle nastavil někam a tam tudy jel a jenom se bránil tady. Co je tohleto tady dole? To se mi vůbec ale nelíbí. A nelíbí se mi to dobře. Co z toho lezlo? Taká raketa.
Konečně, že chcípnu. No, to tam kuchá. Nejde zničit. Jo, jde, jo. Ta rudírna jde zničit. Žiju. Jdu doprostřed, to není chytrý, ale já tam přesto jdu. A ještě nebude boss, ne? Vypadá, že jo? To je boss. Vypadá, že? Že opravdu, že jo? Já jsem chytil tu kouli obrovskou. No a zase nevím, do čeho střílet. Pryč! Musím takhle. Tady má nějaký ty asi střílny. Tady, ještě vzadu. No, nestihnu utíct. Vzadu. To asi není střílna. Jde na mě. Tady toto asi nic, teď v prostředku. Takže teďka už zase nevím, kam střílet. Něco jsem mu zničil v okolo dokola. No a je po mně. Do prčíc! Já jsem měl zapnutý zaměřování blbýho zaměřovače. Jsem nemohl odjet. Super no, mám nulovou rychlost. Já se tomu nevyhnu normálně. Ale až to bude žavit na mě. Teď jsem se tomu vyhnul. To vypadá, že mu to nic nedělá. Možná, když začne střílet, tak se tam objeví takový oko. A game over, chci continue. Připojit se, yes. A pojedu od začátku celý level. Samozřejmě. Vlastně. A nemám žádnou rychlost, žádný zbraně, žádný nic. A mám je celý level. No. Jsem to dal sotva s tím. To mám dát bez toho. Tak pošlu takhle dolů. Ale musím zabíjet do toho. Do základu. Co, že jo? Dej mi to, zase mi to chtěl zdrhnout. Jsem chtěl to sestřelit. Když jsem chtěl to ovládání, tak jsem zjistil, že mířím do zdi. No, prostě ho tam zabije. Že jsem ho nastřílel 3 hodiny předtím. Tak do hlavy ho mám střílet nebo kam? Teď jsem nechal milion power-upů. A konečně mám aspoň rychlost. Tady bylo L-ko. Tečný, že jsem ho tady měl. Prostě budu střílet takhle do prostředka, oni hned chcípnou. Když střílím kamkoliv jinám, tak je to úplně o ničem. Musím vyčistit takhle všude. Zase půjdou po mně, že ho tyhle dělá. Tak jsem nechal jedno dělíčko. Já jsem říkal, jo, to nejde zničit, ale z toho budou lítat ty rakety. Takže když já půjdu dopředu a nechám je vylítnout, tak se o ně nemusím starat, ne? Ani jsem nesledoval, co se tam děje, ale vypadá, že to tak bylo. No, tohle si myslím, že kdyby to takhle šlo hrát pro dva, je to hrozně jednoduché. Čekaj, když já nabiju tohle, to stane co úplně to samé. On přijede tady dole, myslím.
Já tě sejmu, ano. Tam to tady rozsekám. A všechny ty motory jsem mu rozsekal. Když on začne střílet ty koule, tak budu střílet tady do prostředka. To k něčemu bylo, asi ne. A ono dělá zvuky. Možná těma zvukama je to budlišen. Nebo ne. Jak to, že střílel zase koule, když je střílel před chvílí? Napálím tady silnou střelu tudy. Tak vystřel ty koule. Jelej, čekám na to. Teď už je nemusí střílet. No já nevím, no. Asi je to tím zvukem teda, když musím podle zvuku poznat, jestli to dělá ten zvuk, když do něj střílím, tak ho to asi zraňuje. Vypadalo to, že tam, kde byl rozstřílený, tam už to ten zvuk nedělalo, ale jistý si tím teda nejsem. Každopádně jdeme do štyrky. Je, lesík. By tady byl ten automatický zaměřováč, ten bonus. Sko se mi taky hodí. Oko se mi hodí, se zvětším. A oko ještě. To už by mi asi stačilo. Tohle vykuchám pěkně, kolik mám vůbec bodů. Jenže já už jsem se připojil, takže zase nic nevím. Moc designu nepobralo teda. No, nějaký měsíc. Aha, nepřátelé ze zadu. To je to nejhorší snad na těch střílečkách. Ježišmarja. Mě bude bombardovat něčím. Bude mě zabíjet. Je horší. To je boss, jo, to není boss. Normální lama. Kterou musím zničit tímhle způsobem. Ty on vybuchuje a furt do mě ještě střílí. No, tohle už jsme tady viděli. Jedou sice zezadu, ale jsou neschopní, takže v pohodě. A ty velký už by tam nemuseli jezdit s těma laserama. To nebylo dobrý. Hezky jsem se trefil mezi ně, to se musí uznat. Takhle krásně se trefit mezi, to jen tak někdo neumí. Když potřebuju, tak se mezi netrefím, že? Dobrý, tam lízí se otáčej. No, zezadu bych do nich řekl, že by měla jít jedna rána jenom, protože ten štít mají zepředu. Ale bohužel jsou výdržný z obou stran stejně. Potřeba bych nějaký L. Jsem moc malej. No stejně nic není. To mi připomíná ty nici v té jedné hře. Co je tohle boss? To je normální. Tak takhle nevím, to je nějaký motor z tanku, ne? Lítající. No jak to máme, jak se tomuhle máme jako bránit? Tak maximálně takhle před sebe střílet, aby mě to nezabíjelo. No on letí zrovna na mě, Archant. No, to se nedá.
Tak tady to musí mít asi naučený, být vždycky tam, kam on potom neletí a tímhle se obránit, protože já tomu neuletím, těm laserům. Jediná šance je přepnout to na tohleto zaměřování a sestřelit ty lasery. Zase znovu celý level. Ježiši. Je to hrozně takový utáhaný. Mám rychlost nula. Což je opravdu, ale skutečně rychlost nula. To se vůbec nehejbe. Ještě se tady furt zvětšuju. No. Teď je to jako dobrý. Jsem sice hrozně obrovský, ale mám nějakou rychlost. Jenže když umřu, tak tu rychlost už nemám. A to se nedá nikam dojet, uhnout něčemu. Tohle bych potřeboval u bose, tohleto Ačko. Možná by tam šlo nějak dostrkat. Ale až od začátku to je nesmysl. Já si vymizelo stejně. Co to je? Co se to děje? Dobrý. Teď tady poletí něco, co mě hned zabije ze zadu. Zase krásná věc. Geniální, to mám strašně rád, když lítají v letadlovkách věci ze zadu. Poletí další, já to moc dobře vím. Tak, ale když to vím, tak už je to třeba potom jednoduchý jako tohle. Potřeboval bych laser. Nevím, proč je tam teda laser, když mi to dává životnost vlastně. Či zabiju, nebo kdo ví, co to vyvede, když se to vrátí. No. Teď už se bojím jít k tomu kraji. Nebudu zabít dole, protože oni se pak otáčejí nahoru, takže je to nebezpečný směrem nahoru. Když jsem dole, mi to nevadí, ale když jsem nahoře a nechám je dole naživu, tak oni půjdou ke mně nahoru a budou mě tam otravovat. Takže já budu hezky tady v klidu dole. Druhá věc, kterou jsem se naučil. Díky tomu je to lehčí, no. Mě to pořád neřeší tu věc, že když umřu, tak je to zlý. Ale teď se musím naučit toho bose. To se asi nenaučím. Nevím, kam on chodí. Vím, že šel ke mně nahoru. Takže, ale jestli šel předtím dolů, to netuším. Kudy on přijede, to taky nevím. Horem. A tady vidím tyhle ty rakety. No co to? Opravdu netuším, jak se tomuhle mám vyhnout. Jo, takže on jde nejdřív dolů. Nemám něco ničit, aby to po mně nestřílelo. Jenže co po mně tady střílí? Já tady nic nevidím. Z těch okýnek dole, jo. Tady z toho. Tady žádná střílna není. Ty jo, těsně před čumákem. No já tady prostě nevidím, co mám zabít. Tak tam už nestihnu utíct, musím zůstat tady. Mě nezabilo. To je možný. Občas ten zvuk slyším. Že do něčeho někde střílím. Absolutně nevidím. Nechápu to. A nebo já nevím, nebo to nevidím, byly tam nějaký dělíčka. Tam jsou takový střílny, z čeho lítaly ty lasery. Tak jsem do toho chvíli střílel. Pak to přestalo dělat ten zvuk, ale nic z toho neupadlo, nebo se to nezničilo, jenom to přestalo střílet. Divný. Já. To je pěkný. Pozadí. Když to je nepřítel, jsou nějaký šutry, asteroidy, divný. Což to rozstřelím tímhle způsobem. Ještě jednou. To mý práce, no, sejmulo mě to, no, už jsem skoro tuhej. Mám dvě čárky.
to prokličku, než... Totiž normálníma těma laserama můžu sejmout i ty malý kousky. Takže je to vlastně bezpečnější, co je zase tohleto. Za mouchu! No já nejsem schopný tomu uhnout. Jak to, že furt blikám? Jsem nějaký nesmrtelný nebo co? To jo, to by se mi líbilo. Ty parchante, já tě zametu. Nezametu. On tam bude lítat asi do smrti. Co když tady použiju tohle? No a jak to, že teďka mě zabil, to mi přestává nesmrtelnost, kterou jsem vzal nevím kde nebo co. Ne, možná je to sice lepší, než jsou rychlosti, je lepší všechno. Nějaký bosácký level a tohle je boss, tahle tam mini věc. Ty zabije se had. Myslím, že mu musím sestřelit všechny oči. A potom bouchne. Tady do toho pletou asteroidy. Proč jede do mě, do prčic? Měl tady kroužit, abych tam měl místečko, ne? Každý přece ví. Jak to, že se zase chcí? Tak já koukám, kam střílím a nekoukám, kam jedu. Teď už tam nemá nic, jak to, že žije? No tak to jsem mu to zabíjel zbytečně. Jsem to zabíjel zbytečně. To jsem se mohl jenom vyhejbat a čekat, až odjede. A nezničil by mi život. No, nula životu, takže já se zhebnu, tak bude boss. Něco jsem zničil. Proč jde vždycky... Pryč, já chci okamžitě pryč, chci okamžitě sestřelit. Jsem ho trošku oslabil. Sede na mě. Proč vždycky tam, kde jsem já? Ještě nějaký motor tomu zničím, tak. A sede na mě. Chodím v nějakých špatných intervalech. Jdu sem, tam to teďka nepůjde. Ty varu, to je takový, ještě že chcíp. Asi nechodil náhodně, on chodil po mně prostě. No tak tohle bylo trochu štěstí. Ale tady měl na sobě aspoň ty děla, který jsem viděl, že se střeluju. Že pak tam už nemá. Šestý kolo. Co to je? Už jsem myslel, že to tady bude nějak 3D dopředu a ono to pozadí. Esko, hurá. Že by to moc pomohlo, se říct nedá. Laser, proč mi to uniká? Tamhle další esko, jsem si všiml, myslel, že je to nepřítel. Stejně mám pocit, že mi to utíká, i když do toho nestříle. Nemůžu stihnout všechno tady vykilit. Jak mě to nezabilo. Jsou to s tím? Nepoletí z těch věcí něco na mě. To prostředí je tady hrozně nepřehledný teďka, ale to pozadí. Jo, oni se ještě otočej. Rychlost, aha, to je taky hezký tohleto. Jsem měl udělat jinak, já jsem to měl se střelit tou nabíjecí střelou, ale to by se mi asi taky nepovedlo. Tohle potřebuji nutně, tak. Zap to, všechno za mě. Co tam blbne? Ani ta navádička na to neměla, musel střelit všechny ty jeho střely. Budu muset pomoct. To sama nezvládá. Kde mám ten zaměřovač? Ježíš, já ovládám tu ovládku. Pryč! Já jsem ovládal ten... Jdu pryč. Já jsem ovládal tu autozaměřovací věc místo toho mojeho zaměřovače, pane bože. Nikdo neřekl, že to takhle funguje.
Tak tohle bylo hnusný. 0 životů, to není dobrý. To se opakovalo. Protože to nechcíplo. Sakra, to musím zabít takhle, že je dozadu, pak je dopředu se zaměřovačem. Radši si ho nechám trošku vepředu. Kdyby něco. Nebude tady bol zžené. Asi jo. Já bych radši dál, kdyby přijel ze zadu. No, tady jsou schopní všeho. A ten bude zase blbej, zase na něm nebudu nic vidět. Zatím je hodnej. To je hodně podezřelý, že je takhle hodnej. Pomalý střely, skoro nic nedělá. To dělá víc, ale fakt je takový pomalý. Akorát, že já ho vůbec netrefuju, protože je nestíhám. Něco mu bouchlo. Teď se rozložil a už bude zlej. Ano, já to čekal. Já čekal za radu. Neslyším zvuky. Tady. Tady. Už nic. Tady. Už nic. Se mě brzo zabije. Občas to dělá zvuky, že to zabíjí. Nebo něm. No, opravdu nechápu to poškozování teda. Jestli to takhle opravdu má fungovat, že někam střílím, dělá to zvuky, pak to přestane, ani nic nevybouchne. A pak zase musím jinám, a pak se mi zdá, že zase na to samé místo. Tak to je teda opravdu divný. Tak budu v sedmým. Panebo, že kolik je tam levelů? Se začínám bát. Mám furt 0 životů, furt žiju, 2 levely jsem za to udělal. To děje. Což je všechny zabil, já jsem všechny zabil. A nic jsem za to nedostal. Hele, zaměřovák tam byl tady. Tak, podej si je za mě. Co je? Tam tady zaměřováka nikdo nechodí. No a teď mi došel. Ta raketa vyleze, jakmile jsem nad ním. No, tohle je nějaká větší. To se bojím tam, ale pomalu chodím níž, blíž a blíž. Já nevím, jestli do toho výbuchu už můžu vlíct nebo ne, nebo se ještě mám bát. Můžu nechat taky proletět, že? A to musím zkusit takhle nechat odpálit. Nebyl to dobrý nápad. Ale aspoň mám chvíli klidu. Tady můžu si dovolit 2 najednou. Ale na druhou stranu to není, nevypadá úplně těžce tohleto. Vypadá to hezce a ne těžce. Ty jsou pěkný, co se mi líbí. Navíc jsou ještě docela rychlí, takže musím půl hodiny čekat, než vyletějí. Tím co, tyhle jsou se rychlí úplně stejně, nebo ještě víc. Ne, začnou mi blokovat místo, ale tohle můžu takhle proletět. Teď tady bude boss. To bylo dost dlouhý. Takový jednotvárný, ale v pohodě. Akorát, že já nemám power up, jo, to není dobrý. To nevypadá na bosse. To vypadá. Asi vypadá, to je nějaký tank.
Tak mě jsem usun dal dělíčka, tam dole má ještě jedno, já vidím. No to je hezky bouchlo. Tento čak, no tak to byl jednoduchý boss, to bylo dobrý. Se nechal zabít, než vůbec začal něco dělat a pak jsem ho prostě sejmul. Jenom střílel jsem do děl. Bude tady ještě něco, doufám. Ne, dobrý. Nějaký divný zvuk, vypadalo to jako asi, že mám dostat život. Ne, to bych chtěl moc? Tak nevím. Co na sebe ve smíru? Čic, umři. Já rychlosti jsem nechtěl. Lasery chci, tak? No tak je zase žádná chvilková nesmrtelnost, když se vemu bonus. No tak tady bych to ještě tak jako možná chápal. Tak, rychlost taky mám. Já jsem to zbytečně vyplejtval. Není chytrý to tady rozbíjet na 50 místech, i když za to dostanu ten bonus. No, či jsem nechtěl jsem zajet do té skály. Mi připadá, že jim docházejí nápady, protože sem dávají samý asteroidy. Přišly nový nápady. Nežije, ne, dáme to, když už je to tak zkostnatělý. Tohle ještě žije. Ale tohle už ne. Sice se to ještě posunuje. Ale ono to možná nebude dělat nic ani tak, ono se to možná jenom prostě posunuje. Zase tyhle ty, který nevím, jak se zabíjejí. Nebudu do nich střílet zbytečně. Třeba mám ty oči sestřelit a pak je zabít do hlavy. To není dobrý, tahle pozice. Dobře, že jo? No, opravdu tady to nic nedělá, to se jenom posune. Možná to ještě i zničí. Opravdu ne. Vypadá to tak trochu jako vetřelec teda, když už je to úplně odhalený. To minulo, ten shooter. Teď to ještě není úplně zničený. Už teď? No prčic, takhle trapně, dobrovolně o shooter se zabiju. Tohle už nejde zničit. Už je troska. To radši zničím. Se vyhnu. Tak a teď už by to mělo být snad v pohodě a teď tady bude boss. Tak odkud pak přijde? Doufám, že bude hodnej, nějaký dobrý s dělíčkama. Tak pojď, čekám na tebe. A je zezadu, tak ten nebude hodnej. Navíc se ho mě už dávno ničit. Potřebuji mu ty střílny nějaký zničit, aby tolik nestřílel. Hele, něco jsem mu sejmul. Že on je rozdělený na dva. To bylo těsný. Jo, něco jsem mu sejmul, takže tady už asi střílet nebude. Třeba zničit ještě tento, to dole. Ty žlutý kuličky, aby po mě nestřílel. To je tohle. Jo, takže teď už by to mohlo být v pohodě, ne? Mě teďka nepřejede, no samozřejmě, že mě přejede, parchant jeden, já jsem to tušil, měl jsem odjet okolo. To je tak, když člověk důvěřuje bosovi, no, že nebude takový zákeřný. No už jsem to měl tak hezky připravený, zbavil jsem se těch žlutých střel. No teď mám zase rychlost, no. No, to není dobrý.
to chcíplo. Tohle rychlost nestíhnu samozřejmě. Jako byli hodní, že mi jsem dali ty rychlosti, ale já jsem si je nevzal, jenom jednu. Takže ta ještě nějaká bude. Takový pocit, že ještě by mohla být. Tady. Tady budou totiž bonusy. Jo, tady je rychlost. Tady by něco taky mohlo být ještě. Asi tu životnost, tak. Jsem velký jako kráva. A teď na to přežít jenom tomu bossovi. Mám takový pocit, že tady ty nepřátelé, kteří se tady jenom posunou a nic nedělají, tak ty těžší obtížnosti budou určitě střílet. Protože mi to tady přijde, že je to jenom takový blokující nic. A vidím, že musím vyhnout. No tak na žlutým pozadí žlutý střely, to ne teda. Dojem, že mě něco trefilo. To jsem si měl vzít tu rychlost místo té životnosti, protože tady to stejně ztratím, že jo? Dvakrát to ztratím, no. A k bossovi půjdu holej. Nebo k němu ani nedojedu. Tak na to koukám. Mnohem účinnější, než střílet ručně. Tady je asteroid, já jsem ho neviděl. Čic, je nepřehledný. Tady jsou všude samý šutry a polovina z toho je pozadí. Polovina je hra. Blokuje ty střely aspoň, když už je to mrtvý. Tři životy, to bych mohl toho bose dát, ne? Když jsem ho takhle voholil na jeden život. Když se mi to povede voholit ještě jednou. A pak jak se jim tu jednu půlku, tak už to bude v pohodě. Když jsou tam dva, tak ještě těžké. Teď mám ještě, nemám rychlost, no, takže teďka už je to úplně jedno. On přišel ze zadu. Nahoře jsem měl, myslím, mezeru, takže já můžu být tady, jestli si to dobře pamatuju. Budu do něj pálit, co to jde. Uhni, ne, schytal jsem to. Prčic, uhni, on tam stojí a čumí. To tělo s těma koulema musím zničit. Teď musím zdrhnout, nevím kudy, kam, no. No kam mám asi, jak asi... No se mi nepodařilo sestřelit tyhle ty žlutý, no, tak co mám dělat? Proč to popojilo dopředu, vůbec nepochopím. Tak, žlutý jsem sejmul. Já jsem tudy, si to stihnu. Co dělá? Cípa! Cípnu! Tak ten mi dal zabrat teda. To jenom proto, že se mi nepovedlo sestřelit ty střílny, no. Jak tam byly oboje, ty stříleče čer žlutých kuliček, tak to se nedalo. Když tam je už potom jedna, tak se to ještě takž dá. A oni jdou lehko sejmout, no, že jsem se na to nějak blbě zaměřil. Já jsem radši nechat do mě střílet, chvíli stejně mě zabili několikrát, ale hlavně sestřelit ty střílny. Mohl jsem mít život navíc třeba.
si životnost, teď bych potřeboval spíš rychlost. Tak. Tam je zase ten hnusnej. Nevím, co to je, ale je to velký a hnusný. Tak já nevím, co tady proti tomu mám dělat. Nic. Taková smršť. Jsem hezky rychle, teď můžu tak hezky rychle umřít. Zázrak. Nažiju. Nevím, jak se to stalo. Nažiju. No ještě tím, jak se zvětším, tak se mi zdá, že jsem pomalejší o to. Ty velký už mi sem nedávejte. Jak je člověk rychle nesejme, tak je to konečná. Tam vytvoří takový peklo. Poslední život, já už nemám žádný připojení, tak to asi nedohraju. Mám takový pocit, že to neuvidíme dokonce, i když jsem daleko. Se tady střílím úplně takhle zbytečně, jo, a čumím dole, kdyby něco vyjelo, tak mě to zabije. Či ne? Vlastně něco velkýho. To je boss. To není boss. Vypadá to jako boss, má to dělíčka. A není to aktivní ještě. A přesto tohle, tady už je to aktivní. Tady je dělo. Prčic, ale zničil jsem ho snad. Jsou trochu naváděcí ty koule. Koule jsem zničil, tady je dělo. Cíplo to všechno. To byl boss. To ne. Nebyl boss. Teď tady budou samý takovýhle polobossové, já to vím. Já nemůžu střílet, to byl boss? Co to může znamenat? To byl závěrečný boss tohleto. Takový jednoduchý. Tak dobře. Grendulan. Jsou názvy. Drambuje. Heradura. Tohle je motor. Barbaresco. Courvoisier. Ježišmarja. Má tři jména. Quantreau. Tatsu. Riki. Tatsu Riki byl hlavní boss. Úplně jednoduchý. No, nečekal jsem teda, že to dohraju, i když jsem měl nejlehčí obtížnost, maximum životů a maximální připojování. Ale už jsem to viděl bledě teďka ke konci, ale tohle teda... Přijde mi to takový nevyvážený, ty bossové. A hlavně, když se nechají rozblbnout, tak tam vytvořej peklo, který se nedá přežít. Protože pak buď se střelu ty střely, anebo do něj střílim. A nebo ještě utíkám. To se nedá všechno dělat dohromady. No, takže je to letadlovka. Zase zvláštní. Není to klasická letadlovka, ale má tam speciality. A hlavní specialitou... No několik specialit tam. Za prvý normálně lítám a střílim. To je normálně letadlovka. Jenže, když si beru lasery. Nevím, proč je to laser. On mi to asi zvyšuje laser, ale zvyšuje mi to životnost a zvětšuje mě to. A už tak, když jsem pomalej, tak je, už tak na začátku tady jsem dost velký. Takže to dělá problém. Jestli mám účinnější ten laser, to teda opravdu nevím. Docela je možný, že ten laser ani větší nemám, jako účinnější, ale jenom se mi zvyšuje ta životnost. Tak potom ale nevím, proč se to jmenuje life, jo. To je taky pravda, jako life. Akorát jsem čekal, že když je to modrý, takže je to jako, že to bude jako spíš laser, než life bych čekal červený, ale dobře, dobře. Tak je to asi life.
A jako právě ta nevýhoda je toho, že mám sice je toho, že mám větší životnost, ale jsem větší, takže se těžko něčemu vyhnu. A ta hlavní věc, co to tady má jinak, tak to je to, že když zmáčknu druhý tlačítko, tak mám, tak přestanu ovládat loď a začnu ovládat zaměřovač a můžu střílet a ty střely, ty výbuchy, ničej nepřátelský střely taky. Což z toho dělá trošku chaos, protože jednak musím dávat pozor pořád na svoji loď, jestli na ní něco neletí, anebo jestli nemířím do zdi. A jednak musím tím zaměřovačem zaměřovat ty nepřátelé a sestřelovat je. Takže to je takováhle schizofrenie. A dělá to tu hru hrozně složitou, nepřehlednou a tím pádem i těžko, protože samozřejmě je potřeba to používat občas. No ale docela často se mi tam stalo, nebo často, stávalo se mi, že když člověk to nestíhá sestřelovat, tak se tam vytvoří takový myšmáš, že už to nejde, že prostě umře, prostě ho sejmou. To se tomu nedá vyhnout, nedá se to všechno sestřelit. Buď je tam těch střel strašně moc, že se to nedá. A nemůžu je sestřelovat, protože nemůžu zároveň se hejbat, že jo, takže a oboje se nedá stíhnout v tu chvíli, když je tam toho tak strašně moc. A nebo druhá možnost je, že je tam toho sice strašně moc, ale já to prostě nedám kvůli tomu, že prostě ta, když to chci sestřelit, dobře, jasně, všechno se tam objeví, já to postřílím, všechno projedu. Když to nepostřílím, tak se tam vytvoří peklo a to mě zabije. Jenže když mě to zabije, a já to potom nějakým zázrakem vyčistím, nebo přes několik smrtí to dokážu, tak mám potom rychlost úplnou základní nulu. A tím se nedá vyhnout skoro ničemu. Hlavně u toho bose, když se to stane, když umřu u bose, tak mám rychlost nula. A tam bylo vidět, že v určitých úhlech, když jsem byl a on na mě vystřelil ty koule velký, tak jsem mohl letět na plný plyn, kam jsem chtěl a prostě jsem tomu ani neuhnul. Nešlo to. Takže ta rychlost, to je klíčový, nějakou měl. Potom trošku jsem tam měl taky problémy se sbíráním těch power-upů. Jednak kvůli tomu, že jsem pomalej, ale tak to je normální. Ale kvůli tomu, že když do některých se dá střílet a měnit se dají, tím, do nich, že do nich střelím, tak je vlastně odsunu kousek dál. Ale mně přišlo, že některý mi utíkali i normálně, že jsem do nich nestřílel a chtěl jsem je sebrat, oni mi prostě ujížděli pryč. Ale to se mi asi zdálo, protože zdá se mi to dost divný, že by se to tak dělo normálně, ale stalo se mi to několikrát, no tak asi jsem do toho blbě střílel, nevím. No dobrý, takže tohle by bylo trošku upravená letadlovka a s pěknýma bossama, jsou pěkně udělaný, mají pěkný nápady, pěknou grafiku, ale naprosto jsem nepochopil to, kam se do nich má střílet a vůbec to ta hra nějak nezvýrazňuje. Když tam je nějaký děla otoční, ze kterých střílej, tak to je jasný. Jo. Na to stačilo zamířit, střílet do toho. Když pak to bouchlo, dělo vybouchlo, už tam nebylo, takže to po mně nestřílelo, to je jasný. No ale pak tam byly nějaký bossové, který místo těch děl měli jenom střílny, takový okýnka. No a to nebouchlo. To tam prostě bylo, střílelo to. A když já jsem do toho chvíli střílel, tak pak to střílet přestalo a to bylo celý. Takže jsem nevěděl vlastně, co je už zničený a co není. A kam ještě dál střílet? Tam bylo pár bosů, kde jsem prostě nevěděl, do čeho mám střílet. On si tam lítal, já jsem do něj střílel, ale nevěděl jsem kam a proč, a jestli mu to něco dělá. Potom jsem zjistil, že protože to mám potichu, tak to pořádně neslyším, ale že když střílím do bose někam, kde ho to zraňuje, tak to dělá zvuk jiný, jako nějakýho zásahu. No, tak to je sice dobrý. Ale pořád to nevysvětluje to, že to viditelně není vidět. Abych potřeboval vidět, že někam mám střílet. Co je ten cíl přímo? Abych tam nestřílel, kam nechci a neřešil to jenom zvukem. A když je to zničený, aby to bylo zničený. By to tam buď nebylo, nebo by bylo to nějak popraskaný, urvaný a podobně. A to tam není. Většinou. Nebo občas. Částečně to tam není. Takže některý bose se musel opravdu zabíjet jenom tak, že se musel poslouchat, kde na tom bosovi to dělá ten zvuk a tam střílet. Ale mám pocit, že se kolikrát stalo, že jsem tam střílel na to místo, který bylo úplně normální, vůbec nevypadalo nějak jako, že tam mám střílet. Tak jenom podle toho zvuku jsem tam střílel.
ten zvuk přestal, tak jsem šel střílet dál, tak jsem to čeknul toho bose všude možně. A pak jsem se vrátil zase na to místo a zase to tam dělalo ten zvuk chvíli. Takže tohle mi přijde úplně divný. No, každopádně grafika je celkem pěkná, ale ta hratelnost tam podle mě pokulhává. Hlavně z několika důvodů, a to je, že ty rakety jsou velký. Čím dál tím větší jsou ještě, že už se pak opravdu nedá nikde vyhnout. Pomalí jsou. A nepřátelé tam lítají ze zadu. Sice ne tak úplně hrozně, že by to tak strašně vadilo, ale taky se to děje. To by se dít nemělo. Nebo aspoň by se to mělo dít nějak jako, že člověk ví, že ho to má varovat, že tam něco vyjede, aby šel pryč. Pak tam něco vyjede, jakože to přijede do toho obrazu vodinu, to dobře, no. Tak aby mě to nesejmulo ze zadu, protože člověk si myslí, že je tam v bezpečí a najednou něco vyjede ze zadu, nabourá to do něj po něm. Takový nespravedlivý, takový na prd. No, a tohleto logo teda nevím, no, to bych zvládl já, takže to vysvětluje vše. Takže já to budu hodnotit jako průměr. No to je asi tak všechno. Takže já to zavírám. A budu losovat hru pro další hraní. To znamená, že tady si to zapnu, tady si to vypnu, tady si to vymažu, jak se to jmenovalo. Uču. A vyhledám si Uču. Senkan Gomora. No a ten poslední boss, to jsem nepochopil vůbec. Jsem čekal, že bude aspoň těžší, nebo já nevím něco. On prostě má je chcíp. Ty předtím byly těžší. Takže nevím. Tak a z který platformy budu hrát příště? Teď jsem si nevšiml, jestli minule jsem odečet tady jedno losování. To se budu muset podívat. A teď jsem si tady zmenšil stránku. A můžu vylosovat platformu pro příští hraní. A to bude PlayStation. Asi zabralo to posílení PlayStationa, že je tam dvakrát v seznamu. A to je tady. A šoupneme to. Takhle nakonfigurovat. A bude to hra, která se jmenuje NASCAR 2001. NASCAR, jasně, to je to ježdění těma super rychlejma autama na okruzích. Mám takový pocit, že mi z toho bude špatně. Ale doufejme, že ne. Tak uvidíme. A případně náhradníka, tady máme Digimon Rumble Arena. Tak Digimony jsem nikdy nehrál, Pokémony taky ne. Tohle by mělo být něco podobného. A druhý náhradník, Need for Speed 2, no tak to je něco jiný. To už jsem, myslím, že hrál na PlayStationu, to je super. A teď nevím, jestli jednička nebo dvojka, ale myslím, že jsem hrál oba a oba byly super. Tady se můžete podívat na ten odkaz, tam najdete seznam všech mých videí, je přímo i v popisu videa. Případně si tam pořídí nějakou odměnu. A já budu příště hrát z PlayStationa NASCAR. Takže budeme jezdit autama hrozně rychle dokola. Teď je otázka, jestli tam budou ničit auta. NASCAR 2001. Když je tam daný ten rok, tak to vypadá spíš tak jako oficiálně, že by tam asi moc toho ničit nešlo, jestli tenkrát se na to ještě hrálo. Dneska se každý bojí všeho. Škrábanec na autě, jako kdyby si kvůli tomu, kvůli nějaký počítačový hře, lidi nekupovali auta. Spíš to funguje v obráceně, že si kvůli tomu by si je koupili. A vůbec na to nemá vliv, když je otočí na střechu a rozseká, naopak na to má vliv to, když to auto třeba blbě jede. Když ve hře, v Gran Turismu, nejreálnější hře nějaký, klidně reálnější, pojedu nějakým autem a ono blbě pojede a nevyhraju kvůli tomu. Tak to má podle mě vliv na koupy. A samozřejmě, kdyby ten člověk na to měl a rozhodoval se, což je ten další nesmysl, že ho tam pojedu takovým nabušeným autem, když se bojí, že ztratí nějakou prestiž nebo co. Že se škrábne, jo. Že proto tam nedělají kolize nebo jako ničení těch aut. Ale to, že tím autem nevyhraje člověk. A ještě navíc je to dělaný podle jako reality, že v reálu by skutečně to auto na to nemělo. To už jim nevadí, že budou druhý, že budou třetí, poslední. No, úplně mimo. No nic. Takže
Příště budu hrát na Skáda. No to vypadá, že by to mohlo být jednoduchý, když se tam jezdí jenom ty ovály, že? Ale ono to jednoduchý nebude, to je mi jasný. No uvidíme, no.